detailingové služby. Denker nabízí široké spektrum detailingových služeb, které zahrnují jak exteriér, tak interiér vašeho vozidla. Věnujeme maximální péči každému detailu, abychom zajistili, že váš vůz bude vypadat jako nový. Exteriér, ruční mytí karosérie, používáme šetrné techniky a kvalitní čisticí prostředky, které efektivně odstraní nečistoty a zároveň chrání lak vašeho vozu. Čištění kol a podběhů. Kola jsou důležitou součástí celkového vzhledu vozu, proto jim věnujeme zvláštní pozornost. Dekontaminace laku. Proces odstranění kontaminantů, které se usazují na povrchu laku a mohou způsobovat jeho poškození. Používáme speciální jílové hmoty a chemické přípravky, které zaručí dokonale hladký povrch. Voskování a keramická ochrana. Pro dlouhodobou ochranu laku nabízíme aplikaci vosků a keramických povlaků. Tyto ochranné vrstvy nejen zvyšují lesk, ale také chrání před UV zářením, chemikáliemi a drobnými škrábanci. Interiér, vysávání a tepování sedaček. Naše hloubkové čištění odstraní prach, nečistoty a alergeny z čalounění, čímž zajistí čisté a zdravé prostředí uvnitř vozu. Čištění kůže a plastů. Speciální čisticí prostředky a kondicionéry, které používáme, udržují kůži a plastové povrchy pružné a odolné vůči opotřebení. Dezinfekce interiéru. Provádíme důkladnou dezinfekci, která eliminuje bakterie, viry a nepříjemné zápachy, zanechává interiér svěží a hygienicky čistý. Renovace laku. Leštění a odstraňování škrábanců. Pomocí pokročilých technik leštění dokážeme obnovit původní lesk laku a odstranit drobné škrábance a nedokonalosti. Výsledkem je povrch, který vypadá jako nový. Ochrana a údržba. Keramická ochrana laku. Keramické povlaky, které aplikujeme, poskytují dlouhodobou ochranu a vysoký lesk. Tyto povlaky jsou extrémně odolné vůči chemikáliím, UV záření a mechanickému poškození. Čištění a ochrana kol. Naše služby zahrnují nejen čištění, ale také aplikaci ochranných přípravků, které zabraňují usazování brzdného prachu a nečistot. Denker se snaží poskytovat ty nejlepší služby, které zajistí, že váš vůz bude vypadat skvěle a bude chráněn před všemi vnějšími vlivy. Napište na e-mail denker@denker.cz nebo na WhatsApp 775 722 300. Denker, Knínice u Boskovic.